takovýho prostoru na různé vylomeniny. Nebyla tam nějaká výzva s tím, s kadeřnictvím? Byla, cíl byl již eliminován. OK, kde ono tohle je na mapě? Přibližně uprostřed, tak si zapamatujeme, kde to je a můžeme to zkusit příště. OK, OK, začínám. S dovolením, gentlemane. Začínám vidět, co se nám tady pomalu rýsuje, vážení. Lopata, co jsem tak slyšel, tak s těma si dobře rozuměl pan Rangan. To znamená, ještě máme přístupný dva příběhy, protože ostatní jsme buď to udělali, tyhle dva, nebo cíl, kterých se týká, je už eliminovaný. To znamená, zdá se, že Vanešánová hledá dres jako pro královnu. Poslala k místnímu tomu, k tomu chlápkovi, co on to jako měří a potom to stříhá. Ale z nějakého důvodu muž odmítá spolupracovat. Muž tvých vytříbených chutí by měl být perfektně schopen onoho Taylora zaskočit, OK. No jo, jenže kde ono by to mohlo být? Kdyby my jsme to měli označený. Textilní distrikt, vážení. Greetings, sir. Can I interest you in my fine wares? Cheap, durable cloth in many special colors. S dovolením, dobrý pane. Já jsem si vzpomněl, že mi volala manželka, že musím domů. Ruce písek. Ve skutečnosti to nebyla manželka, ve skutečnosti máme jenom explozivní průjem. Víte, všechny ty místní ryby, ono to na člověka přijde. Tohle jsou ty nejsmutnější záchody. No, já bych tohle nedával, jo. Já si uvědomuji, že to je jenom jiná kultura, že s tím nejsem obeznámený, jo. Ale tyhle díry v podlaze, to mě děsí. Mám pocit, že jsem právě našel onoho muže, jenž odmítá spolupracovat. Tak co 40 míčko, která myslíš, že by těla dělala k plešce? Ta fialová není nejhorší, je podobný odstín jako ta, jako ten šátek, nebo možná ta námořnická modrá. To já vím, já jsem chlápe a barvám nerozumím. Jediný případ, kdy mě zajímají barvy, je když dělám náhledovky pro videa, OK. Dekretem ty honosné Vany Šáhové byste měl prezentovat jí vzorek nejlepší ceruleánské textilní látky a měl byste podniknout měření pro nejexkvizitnější oděv, který kdy Mumbai kdy viděl. Víte co? Vůbec se nedivím, že nechci spolupracovat. Vůbec se nedivím. Víte, jak se říká, že zákazník má vždycky pravdu? No tak to je totální kravina, jo. Zákazníci jsou většinou neohorázní idioti. Hop. Tímhle se nejsem tak úplně jistý, popravdě. Já jsem spíš čekal, že ten pán měřiček jako by mohl jít nahoru, jo, ale to nevadí. To nevadí, občas musíte někomu o hlavu rozbít pár vajec, než můžete udělat omeletu. Hop. Sladký sne, kamaráde. A věřím, že jelikož to není nahozený, tak každou chvíli by se měli podívat, jo, někdo další. Což je to, co mě strašně mátlo Fitmanovi na začátku. Protože nikdy jsem si neuvědomil, že když to někdo jde zkontrolovat, protože jste to vypli, a vy toho někoho omráčíte a zůstane to vypnutý, no tak očividně se tam půjde podívat někdo další, že jo? Všichni tady jste nějací dehydratovaní. Nebojte, agent 40 žehlička to rychle vyřeší. By mě zajímalo, jestli teda bude potřeba to plátno zvenku.
takhle, při nejhorším víme, kde je, jo. Já vám něco povím, některé věci mají normálně cenu nad zlato. Některé věci v životě jsou nedocenitelné. Láska, zdraví, žehličky. Jenom by mě zajímalo, kam se poděl pan měřič. Protože to je docela důležitý element v tomhle našem uspořádání téhle kulišárny. Myslíte, že šel pro látku? No, já nevidím ho tam. OK. Tohle je zásadní problém. Když se zbavíte všech lidí v baráku, kromě svýho cíle. OK. Víte co, na druhou stranu, ono tady uvnitř nebylo zas tak špatně, klimoška, znáte to, ono tady je docela příjemně. Takhle, neříkejte mi, že se nevrátí, jo, jak říkám, tohle je nová era Hitman videí, tady budeme tentokrát trpěliví. Ale to neznamená, že nejsem mírně znepokojen, jo. Je potřeba mít aspoň nějakou jistotu v životě. Já vítám chaos, OK? Já se chaosu nebavím, OK? Nebojím, OK? Ale... všechno s mírou. A povím vám na rovinu, hledat tady jednoho specifického člověka, jo? Jako hledat jehličku v kupce Mumbai. To není náš chápek. Pane, máte tady zákazníka! To je taky služba. Jedna hvězdička na Yelpu. Sakra! OK. Já budu trošku cheatovat, jo, protože jsem zbabilec. Ale nikomu to neříkejte. 116! Jo, 116 metrů, no tak jo, normálně. Chlapec si myslí, že mu patří celý svět? OK. Hezky jedno po druhém, dobře. To je normálně nehorázný. A s někým si mě pletete. Normálně tady si někdo vycestoval do světa. Tucáku. Tady má někdo velký plány. Omlouvám se, nejsi tucák. Tucáku. No počkejte, pane měřitel, já nevím, jak se jim říká. Jak se říká těm volům, co vám naměřej oblek. Když jdete na svatbu svojí tety, kterou nenávidíte, protože vám na Vánoce vždycky dávala ponožky. Ponožky jsou úžasný vánoční dárek, ale ne, když vám je 12, OK? Tady to poznávám. Ty blbý idioti pořád čekají, než se budou moci dostat na ten kopec. Heleme se. Co by to mohlo být, že by malá svačinka na cestu? Excellent. Let's find out what kind of dress a woman like Vanya Shah wants. Vidím tady jeden zásadní problém. OK, to je lepší. Zdravíčko, gentlemani, vyděláte, jako by se tam něco stalo. Vy tam děláte, jako by někdo po někom házel ryby. Jak nenápadný. 47 vypadáš víc jako Harry Potter, než jako chlápek, co měří a stříhá látku. Jo, to ti povím na rovinu, podívej, to je myšlený z místa jako dobroty, z místa přátelství. Aby ses mohl vylepšovat, zlepšovat a zapracovat na těch převlecích. Jo, není to myšlený jako nenávistně. Ale kruci, písek. Víš, jako kdo vypadáš, jako profesor Quirrell z toho, Harryho Pottera jedničky. Aspoň myslím, že se tak jmenoval. Já nevím, já anime už nesleduju, já si to nepamatuju. OK.
how much of these? Mimochodem, s dovolením. Já jsem velký chlapec, já tohle nepotřebuju. Totálně to potřebuju, ale nikomu to prosím neříkejte. Pět mincí! Máš jediný štěstí, že se válím v penězích. To když chci všechny tři, hele, nemůžeme smlouvat. Nemůžu ti dát, já nevím, osla a dvě kozy. To takhle cihly na expanzi shopu. Krblíku. Tohle jsem... No tak. Tohle si myslím o tvých látkách. Udav se. OK. Víte co? Ne. Tohle já nebudu trpět, OK? Účtuj si líp. Psa. Pět mincí. Vypadám jako, že jsem ze zlata. V jedné setkání s Váňou Šahovou. Totálně jsem, s dovolením, já jenom mám pár nelegálních předmětů, kterých se zbavím, hned se vám budu věnovat, gentlemani. Totálně si jdu sjednat audienci s paní Šahovou. Víte, co je vtipný? Že tohle je převlečení, ve kterém je ta žihlička adekvátní. Moje chyba, ve skutečnosti jsem si u sebe nechal ještě pár nelegálních předmětů. Už jsem zpátky, věřím, že to bylo všechno. Můžete se zadit, že jsem čistý, že u sebe nic legálního nenesu a nikdy jsem ani nenes. Ještě, že jsou všichni tady na blbý. Dovolením. Já miluji, jak to je královna. A že je na vlakovém nádraží. Kutku to ukazuje, že je jednou z nás. Jako hele, není zas tak daleko, jo. Jenom, ale než to dopadne urychleně, jako v případě pana Rangana, pojďme se to i porozlídnout. Nikdy totiž nevíte, a hele, myslím, můžu si dovolit pětinu další látky. Nikdy totiž nevíte, co najdete. Jako, já jsem schopný usnout kdekoliv, jo, ale teda tam teda definitivně ne. Koukám, že královna si žije, co? Kutku na úrovni. Já tam vidím to ovládátko na ten plyn, člověče, a hned se mě rýsuje takových nápadů. Hned vidím ty vividní představivosti v mý hlavě. Já mi něco povím, jo. Krátka. S dovolením. Už jdu, prosím vás, to je taky toho člověk, jak se podívá na ale je z toho takovýho povyku. Už ani nevím, co jsem chtěl říct, jak mě tady ten chlápek rozhořčil. Člověk se poflakuje tam, kde nemá co dělat a najednou všichni dělá, jako kdyby svět končil. Trajíčka. S dovolením, madam, mohl byste jít? Já tady mám soukromý záležitosti, o který je potřeba se aktuálně postarat. Tak hned to je lepší. 47. 47. Hele, teďka na to není ta správná příležitost, ale jednou. Ale jednou, neboj se. OK, tak já zase půjdu. No co, zkusil jsem to, no ne?
Že bychom to zkusili z druhé strany? Já jsem chtěl něco říct ohledně té ryby v posteli, já to nechci říct. Protože to ze mě zase udělá mizerního člověka. A ztratím zbylý 2% mý ženský populace. Mýho ženského obecenstva. OK, tady nemám zjevně co dělat, takže já se vrátím na svoji pozici. S dovolením, pánové, bylo mě ctí. Já se vrátím na svoji pozici. Aktuálně se vracím na svoji pozici. Kde je všechno v pořádku? Živý u mě nedostanete! Chytej, ženská! Ty taky, jsou druhý Vánoce! Sakra! OK. Něco mě říká, že jsem ten... OK. Něco mě říká, že jsem tentokrát byl příliš netroufalej. Možná to je to, že po mně začali všichni střílet. Možná to je tím, že to končilo smrtí 47. Kdo ví? Děkuju. Sem? Dobrý pane, tady akorát samý bambus. Jo, vy mě už vyháníte, no dovolte. S dovolením. Proč se mnou všichni mají nějaký problém? Člověk se fakticky nezavděčí. Pojď sem, ty potvoro, sakra. Kruci, člověče. Já nevím, proč Harry Potter uprostřed Indie je tak podezřelým charakterem. Já nechápu, proč všichni své problémy házejí na chudáka 47. Ježíš, no tak někdo někde uvolní plynový ventil. Ježíš, no tak někde se pokusí někoho zavraždit. Ježíš, no. Tak se poflokuje tam, kde nemá co dělat. To je toho, to je najednou terno. Já přísahám bohu, všichni tyhle lidi. Všichni si zaslouží žehličkou do palice. Ženská, ani sem nechoďte. Ženská. Máte jediný štěstí. S dovolením. Máte moc pěknou... Já jsem chtěl říct přesně tak, dobře vám tak. Víte co, kdo jinýmu jámu kopá, ten je u něj na brigádě a občas do ní taky sám padá. Kruci písek. Velká hra pro velký kluky, OK? Hele. Počkám, až Tomíkovi přestane přeskakovat hlas. A počkám, až se tamhle začne vzadu uklidní, jo, já to chápu, je to vypjatej život, žijí takhle ve vlaku, to není žádná sranda. Ale když tak na to koukám, tak tenhle prostor, no to je ona, no, to je ta meděra, no. To je ta hnusná vražda. Tak tenhle porost otevírá skutku neomezený možnosti. Jako oni omezený jsou, jo, ale když řeknu, že jsou neomezený, tak to zní mnohem líp. OK. Děkuju pěkně, jedno sejvátko bych si přál. That is Vanya Shah, self-appointed queen of the Mumbai slums. I want to make sure the colors are right. Yes. Excellent. Finally some progress here. Chtěla by si vybírala. I want you to take my measurements one. Smart work, 47. Ženská, jediný, co si můžete vybírat, je, jak umřete, já i v tom vám lžiju, protože to definitivně bude žehličkou. To je moje páka s dovolením. Já ji potřebuju. Tohle není zrovna...
Tohle není zrovna to nejdiskrétnější místo. Přál bych si jedno starý dobrý sejvátko, děkuju. Vážím si toho. Ježiši Krista. Ta ženská vypadá jak protagonista Far Cry Primal. OK. No jo, jenže máme tady takový problém, víte, madam? Máme tady takový problém. Takový problém ve žlutých šatech. A já jako mám žehličku, jo. A já jako nebudu mít žádný skrupule, když prostě jako tady fláknu dva lidi žehličkou. Ale radši bych se tomu vyhnul. Bože. Ježiši Kriste, kde je tady nějaká bedna? Ježiši, tam je ta ženská, ženská! Žerte! Bože! Tohle je to nejvypjatější, co jsem kdy v životě udělal, kde jsou ty nůžky? Hop, jako by se nic nestalo, všechno je naměřený, všechno je změřený, dělej 47. Mission completed. Time to find an exit. Pamatujte. Každej... Kde to je? Každej správnej vrah po sobě zanechává svoji značku. Ať vědí, s kým si tady zahrávaj. To je moje páka s dovolením. Budeme mít problém. Já si myslím. Oni tady mají vanu. Je to lákavý. Ale ne, pojďme odsaď. Ale jako na to, že si žiju ve vlaku, jo, tak si žiju líp než já, jo. Já nechci říkat, že jo, ale jako je to tak, jo. Zajímavý. Furt netuším, co jsem tady vyvedl, ale... Ale když já dostanu příležitost do něčeho hrábnout, tak si můžete být jistí, že já toho využiju. A nemáte zpátky vaši blbou páku. Zdravíčko. Pěkno bylo změřeno, paní je normálně spokojená nad míru. Chápete nad míru, protože jako když měříte, tak berete míru. To mi kudržu. Já půjdu, bylo mě potěšením. Máte to tady fakticky pěkný, vůbec to nevypadá jako bezdomovecká plaza, OK. Dostaňte mě odsaď. Hele, jestli za tohle nebudou aspoň 3 hvězdičky, tak já se budu stěžovat, jo. Podívejte, já se nedělám iluze, že to bylo dokonalý. Já jenom říkám, že to bylo lepší než předchozí pokusy. Což, jak to koukám? By se ještě mohlo změnit. S dovolením, s dovolením. Ježiši lidi, uměte! Takže tudy definitivně ne, OK. Běž ke svým bratrům. Sice to není tak pěkný osud, jako dostala ta rybka v Miami, no, ale tak. Víte co? Holné, každý dostane tu svobodu. Tak co, berou? Kitej, aport! Kamaráde, moc mě neštuje, nebo na tebe se šlo Avada Kedavra. Braille na to mám.
Víš co, 47, další, dobře, odvedl. Víš co, další adekvátně, víš co, další průměrně, nebo další podprůměrně odvedená práce. OK. Já to musím dostat ze svýho systému, jo? Sakra. Ani tuhle věc mi nikdo nedopře. Já si myslím. Tři hvězdy a budu spokojený. Protože jednu věc vám povím na rovinu, bude to nejvíc, co jsme dostali od té první mise. Šup, Hitmane, šup. Já vím, načítáš data, já vím, jsi 100 gigová hra, ale šup. Tak je to tam, vážení, je to tam. Ale tenhle level není špatný. Je sakramentsky komplikovaný, je sakramentsky přelidněný, ale není špatný. Dostal jsem achievement, lovec pirátů. To si pište, že je kompletní. Ale jo, něco nám tam skáče. Jo, ale jo, víte co, na první pokus to není špatný, co se týče výzev a tak. No ne. Tyjo, hele, Tomíku, dobrá práce. 35 klacku. Jedna hvězda. OK, takže budeme přesírat, že jsme to neviděli. Fajn, tohle pojďme odklikat. A to znamená, poslední je něco s tím malířem, ten byl pana Rangena. Ale mě by zajímalo, když se mrknu na Mumbai, tak to znamená, můžeme začínat jako pracovník v prádelně, jako sekuriťák, OK. A můžeme propašovat. Na trh. Někam do umyváren. Až na tu konstrukci. Dobře. Takže možnosti se nám rýsou. To znamená, pokusili bychom se o tohle. Protože to nám odemkne ten unlock. A co se týče... mistrovství v Mumbai, jak jsme na tom? Na spoj na 10. Udělalo by mě to radost. Víte co, 9 bych akceptoval, jo? Mumbai. Jsme na 7. Na 10 je výbušnina. Na 13 je emeťák. O 15 bych stál, ne, že ne? A je tu 20. Hele, jedna věc by mě zajímala. Pokud se nepletu, tak odemkli jsme brokovnici. A konečně nějaká, co vypadá normálně, protože takhle vypadají ty jediný doposaď odemknutelný brokovnice. OK. Mě jenom zajímá, jestli je víceméně jako ty ostatní, nebo jestli je něčím unikátního. No, tyhle hlasitý velký zbraně stejně Whitmanovi za stolik použitelnosti nemají, ale tak jsou to pěkný kousky do sbírky. Proč ne, že jo? OK. 10 zásobníků. Yep. Definitivně unikátní rychlostí palby. Jo, tak jako je to pěkný kousek, já říkám, já definitivně ocením víc tyhle relativně normálně vypadající zbraně, než ty pseudofuturistický nesmysly. Ježiš, to je tolik povyků, člověk chce kusit novou vzduchovku a hnedka všichni šílej. Teda na lovení hlubu nic moc, jo, to vám povím zadarmo. Tak jo, vážení. Příště zkusíme ještě jednou Mumbai a pak se asi posuneme na ten Whittle ten Creek, na tu další misi. Protože... Ale já vám to ukážu, když už jsme tady. Protože tyhle dvě mě zajímají hodně. Nic proti Mumbai, nic proti Santa Fortuně, ale Miami, Whittle ten Creek a Isle of Scale, mě zajímají asi nejvíc. Vizuálně z toho, co tady vidím. OK.
Víte co, ale nemůžu vyloženě říct, že by žádná mapa byla špatná, co se týče Hitmana jedničky a teďka Hitmana dvojky z toho, co jsem zatím hrál, takže hele. Je tady odváděná dobrá práce. Mohli bychom teoreticky příště zkusit nějaký kontrakty. Tenhle je Whittleton Creeku, by mě zajímalo, jestli by stálo za toho nejdřív zkusit, aby nám to dalo šanci si trošku projít tu misi, než se vrhneme přímo do příběhu. Uvidíme. To je skoro jako oblek z Hitman Blood Money. Zajímavý. Protože tam mise je víceméně reference na Bloodmany. OK. To ale zase předbíhám, jo? Příště znova Mumbai, potom uvidíme. Mějte se, vrahouni. Pa, pa.